odjíždím z práce a abychom trošku změnili prostředí, tak jsem si říkala, že vám něco natočím z auta. Já jsem tenhle týden nic moc natáčela, protože jsem si chtěla dát oddych a v pondělí jsem měla narosky, ale to se úplně nic zajímavého nedělo, protože přítel nebyl doma a bylo hodně práce v práci. Ale včera jsme si zašli na Véču, tam jsem vám z toho něco natočila, na výborný sushi v Yummy Bistru, dlouhý. A zítra se chystám opět do Karlových Varů, nebo spíš do Sokolova, na zápas a pak tam přespím. A druhý den po tréninku pojedeme domů. Venku máme krásně, konečně, tak můžeme být všichni happy z toho vitamínu D. A dneska uvidíme, co se bude dít. Chtěla bych doma něco udělat. Uvidíme, jak nám zbydou síly s Tadeušem dneska. Si půjdu na nějakou procházku, ale asi nemoc daleko, protože venku je fakt dusno a ten to úplně nezvládá teď. No a to bude zatím všechno. Tak zatím. Nazdar! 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 Tady! Hele! Tejo. Dík. Dík, že jsi se mnou přivítal. Jdeme na procházku? Jdeme na procházku, pohoď. Dám si ty těstoviny a už mi dvakrát vytekla voda, takže dneska to bude fajn den. No. Něco zajímavého. Budu dvakrát na procházce s tém. Umyla jsem si vlasy dneska. Žehlila jsem. Neuklízela jsem, protože jsem tak něco uklízela v týdnu a stejně to není poznat, takže... Ale tenhle týden mi dorazily nový brýle z Asosu, na ně jsem hrozně... Jsem za ně ráda, protože už jsem měla jenom jedny a všechny jinak jsem měla buď rozbitý sklíčka, anebo ty nožičky, tady takhle, jak vám to sedí na těch. A tady tyhle už jsem neměla přes rok, tady ten tvar, to jsou taky ty retro. Mám ty klasicky černý, jsem si objednávala jenom. Tak vám ještě potom ukážu. Ale teď se udělat obočí a nemůžu to mluvit. Fresh.
12 minut. Tak a na sebe si beru tady tyhle šatičky z Asosu. Jsou takový pohodlný a doufám, že mi teda v nich nebude moc velký vedro, ale myslím si, že ne. A k tomu mám takový sandálky. Naštěstí nebudu řídit dneska, takže si to můžu dovolit. A ještě ty brýle. A brýle mám tady ty, tam říkají retro, no, ale jsou super. Já moc, přijde, že mi moc brýlí neslyší, ale tady si myslím, že tady tyhle, jo, takže ty jsou fakt fajn. Doufám, že i ta kvalita bude dobrá. Máme teda z Asosu a je to značka Selected Home. Takže to. Ale já jsem taky ten typ člověka, že mám spíš brýle na držení vlasů. Takže většinou mi moc dlouho na očích teda nevydrží, no, pokud fakt jako mi nesvítí do obličeje, ale většinou mám to jako držák na vlasy, ale zatím mi to tady tak jako pěkně drží. Hezky. Včera vyhráli 1-0. Takže paráda, už nejsou na sestupu zatím. Jsou třetí odpada, na druhý. A je to hezky, včera to sprchlo několikrát, ale aspoň si pěkně pročistil vzdoušek, no. Takže to bylo fajné. Já jsem nenamalovaná, protože jsem si řekla, že dneska, že se mi nechce malovat. A stejně teď jsem na pokoji a pak budu v autě, takže to je úplně zbytečný. Tak já jsem se šla akorát projít po areálu, protože když tak hezky, tak se mi úplně nechce sedět na pokoji. No, je to tady samý říše, no. Ať už tenisový, nebo fotbalový, nebo skatepark. Tady nějaký dětský. No jo, no. Co byste chtěli ve sportovním areálu? Tak, je pondělí večer. Kolik je? Jo, je něco okolo 7:30 a já se akorát pouštím do večeře. Už jsem tady udělala teda na cestu Honzovi šneky, protože jde zpátky do Sokolova. A teď jsem udělala rýži s basmati rýži s kurkumou a s hráškem. Tortily jsem udělala a teď se chystám na falafel. Tak jsem na něj zvědavá. Ukážu vám, jak se to. No, ukážu vám, jak se to dělá. Mám tady ten, jsem si dneska koupila v Bile od Al Natura. Vypadá ten falafel. Vypadá to docela důvěryhodně. A tady mám tu basmati rýži. Přijde mi dobrý tam třeba dát tu kurkumu, za prvý kurkuma je zdravá a hlavně to není furt takový bílý, no, že prostě aspoň to takový nažloutlý, hezky a přidala jsem do toho jenom hrášek.
hotovou a mám teda tady tu rýži, pak mám falafel a dala jsem si k tomu hummus. Takže recenze na falafel, výborný, fakt je to dobrý. Je to teda hodně sytý, no, je to cizrna, takže je to hodně sytý, ale fakt jako můžu doporučit a to Alnatura, výborný. Je to rychlý, zbere vám to i s tím kynutím, podle mě maximálně 20 minut, takže mňamka. Tak dneska máme úterý, už je večer a já jsem si teď napustila vanu a jdu si do ní dát vlažbombu, odmaluju se, umyju si vlasy a udělám si pohodový večer. Už se na to těším. Snad ještě přidávám tady ten eukalyptusový olej. Jo. Od DMK je takový uklidňující, sklidňující, je to fajn a hezky to voní. To je lídač tohle. Tak, já už mám po vaně, po umytých vlasech. Teď jsem si dala ještě masku. Vypadám jako strašidlo, ale je to potřeba. Prdelko, ty jsi unavený? Teď jsi mi dneska spinkali dlouho. Co? Ty jsi unavený takhle? Ty budeš spinkavý, jak tady nebudu. No jo, tak dobrou. Dneska to je hic. Parta hic. Já teď sedím v autě a čekám na tečku, jestli něco nakoupí a ty krása. Oh my god. No nic. Já přijdu domů a musím se nachystat, protože dneska jdeme na večeři s Honzovýma rodičema a s jeho nevlastním bráchou. Mamka slaví narozky a mluvám se za ty vlasy. Tak ahoj, a dneska máme pátek a já bych se s váma chtěla rozloučit. Asi jste si všimli, jsem teď vlastně naposledy natáčela něco ve středu, jsem jela z práce, ale když jsem přijela domů, tak to by nějak nebylo dobře. Takže mi ho pohlídal tačka a nakonec to dopadlo tak, že s ním jel na veterinu. Takže poslední tak jako dva, tři dny naše veškerá pozornost šla k Teovi. Takže nebylo ani moc co natáčet, protože ten on polehával, moc nejedl a byl takovej bez života, takže ani nebylo vlastně co dělat, no. Ale už vypadá dobře, protože už je zase ve svém živlu klasickým, skáče a kouše nás, štěká a už pořádně jí, takže je to fajn. Takže já bych se s váma rozloučila ráda a budu ráda, že mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu a brzy se uvidíme u dalšího videa. Tak ahoj.